Model Vertigo ASL je zástupcem pro kategorii Cross 29 ASL. Základním znakem je prohnutá rámová trubka, která dává více prostoru nad rámem. Rodina kol Cross 29 ASL má společné prvky: pohodlná geometrie, vyšší zdvih a širší pláště. Všechny modely Cross 29 ASL mají pohodlné dámské gelové sedlo Area. Další modely v této kategorii jsou Codex ASL, Airline ASL, Grand ASL a Stratos ASL. Podrobnější specifikace a další informace k jednotlivým modelům najdete na našich webových stránkách.